Kámo, mám dost, nezajdeme si na kofolu. Mohli bys vlastně na jednu si dát, ne? Jasné. Krása. Kámo, za 2 minuty to nikdo nemůže ukrást. Snadné. Jako jsme sice po stravě, ale to bude dobré. Můžu poprosit 2 trojkové kofoly? Dobré. Kamo, to bodlo, že? Co je? Hej, tam je! Co je to?